Tomáš Filipy, útočník Bílých Tigrů Liberec. Tomáši, byl to dnes z vašeho pohledu zápas, který jste měli nejvíce pod kontrolou? Těžko říct, tady ty od stavu 0-2 pro nás ty zápasy byly strašně těžký, protože všichni jsme věděli, jaký Olomouc má manča. Ukázali nám to tady dvakrát doma a jsem rád, že jsme celý zápas vedli konečně a mohli jsme to tak trošku kontrolovat. Bylo to, že jste vedli jeden z těch nejdůležitějších momentů celého utkání, že v úvozovkách měli jste to pod kontrolou, měli jste tam tu vatu? Samozřejmě se hraje líp, když máme nějaký náskok a nedej bože, když se stane nějaká chyba, kterou soupeř potrestá, tak furt jsme dobře ve hře, takže si myslím, že to vedení nám hrozně pomohlo a trošku na psychiku to bylo dobré. Když to zjednoduším, řeknu to lidově, přišlo mi, že dnešní taktika byla zašlapat je do země v uvozovkách aktivní hrou a to se vám dařilo, hlavně v první třetině. Já si myslím, že se nám to dařilo už ty dva zápasy v Olomouci a dneska jsme sebrali všechny síly, co nám zůstaly a jsem rád, že jsme hráli nátlakový aktivní hokej a 4 branky jsme dali, takže i lidi si myslím, že se bavili. Jak vás vůbec nakoplo to, že bylo skoro plno? Super, dneska to bylo jedna určitě nejlepší atmosféra z celé sezóny a jenom doufám, že to takhle bude pokračovat dál. Patříte ke zkušenějším hráčům. Bylo to 0-2, předpokládám, i vy jste si to hodně přehrával v hlavě. Jak jste se snažil působit na mladší kolegy, aby se nevzdávali? Tak ono to je takový pořekadlo, ale ten poslední krok je vždycky nejtěžší. Teďka nám to zafungovalo taky, takže já si myslím, že všichni jsme v hlavách byli nastavení, takže tu sérii vrátíme sem a tady proto uděláme všechno, co se dneska stalo. A teď se těšíte na sérii se Spartou. To bude série jako zvon. Odměna pro nás, jak jsme ty tři zápasy bojovali a teďka prostě jenom dobře oddechnout a připravit se na Spartu, která má excelentní tým, excelentní 4-5 plus ještě, já nevím, kolik jich má na tribuně, takže to určitě pro nás bude dobrý test a myslím, že lidi se budou bavit. Tomáši, děkujeme za rozhovor a těším se na čtvrtfinále. Díky.